Díky moc. My nekončíme, jenom to na chvíli přerušíme a protože vlastně na čase bych vám taky ukázal to CDčko, takže takhle ono vypadá. To, co slyšíte, tak jsme se dostali tak do půlky asi. A já teďka pozvu na pódium kmotra, který nám to tady zařídí všechno, který byl náš kamarád, skvělý muzikant, pianista, skladatel, Matěj Venko. Ahoj, Matěj. Dobrý večer. Já jsem už absolvoval několik křtů, ale ještě nikdy ne v této pozici. Že? Tak doufám, že všechno proběhne tak, jak má. Já myslím, že všem vám je jasné, že dát dohromady takovouhle věc není jen tak. A já jsem vlastně byl fandou tohoto projektu od té chvíle, co jsem se dozvěděl, že to Martin chystá. A vím moc dobře, jak to není jednoduché. Tyhle ty dva znám, mám s nima něco nahráno a vím, že není vůbec lehké dostat je na zkoušky, na špatně placené hraní. A tyhle znám taky. Taky jsem s nima občas něco hrál a je to ještě těžší prý. Takže Martine, všechna čest. Já tuhletu muziku neslyším poprvé, jednak mám už to CDčko, jednak jsem byl už na nějakém koncertě předtím. A především teda musím říct, že znám Martina. Jako Martin se nějakým náhodným způsobem ocitl na konzervatoři Jaroslava Ježka a přišel ke mně do třídy. A ano. A chvílema jsme bojovali s muzikou a pak jsme vlastně našli nějaké porozumění a místo toho, abychom se učili, že, tak jsme si hráli a povídali o tom, jak to každý z nás vidí. A Martin mi svým hudebním vyjadřováním je velmi blízký. Je to fakt enormně kreativní člověk, což ostatně můžete slyšet. A já bych rád popřál jakýmkoliv, nebo všem zúčastněným, aby se s tímto projektem mohli prezentovat všude možně. Přeju jim takovéto publikum, jako jste vy, protože to dnes není vůbec jednoduché, aby lidi si udrželi zájem o živou hudbu a chodili podporovat muzikanty právě na hraní. Že všichni víme, co nám vlastně nabídly moderní technologie v průběhu posledních 10 let. A bez nějakého dalšího zdržování to zkusím otevřít tu lahev a polejt skvělou desku. Budu, nebo chceš to otevřít? Do lidí nebo? Otevři to, úplně to celý strašně polej. Thank you.
Tak všechno nejlepší, morning walks a hezky se bavte dál, příjemný zbytek večera. Kluci, na zdraví.